Takže čaute lidi, dneska budeme hrát tramvaje a autobusy v Robloxu a je to Urban Mode, když tak název hry bude v popisku videa a tady jsou nějaké game passy. Ok, se podíváme, co to je. A co je tohle? To je Trojtan tramvaj bratislavské. Každopádně dneska pojedeme, teď nevím jakou linku to pojedeme, teda jakoby nevím to číslo. Pojedeme touhle. Tak, můžeme vyjet. Rozsvítíme, dáme si trasu do Simmeringu Field a jedeme. Šiš babo. No jo, já tě naberu. Tak si trhni. Já tě nenaberu. Kámo, ta ti vykolejila, nebo co? No, očividně vykolejila. A už nemá žádného řidiče. Kamo, co ten dělá? No dobré. Si sedu. Kamo, kdy zmizí ta tramvaj? Ok, ozvu se, až zmizí. Tak jo lidi, nakonec změna. Server tady je pouze jeden a vypadá to nějak takhle. Takže jsem se rozhodl, že pojedeme nějakou autobusovou linku. Pojedeme třeba tady tímto. Tak můžeme jet. Co za linku si dáme? Tak tohle je co? To je. Počkej, ale já vůbec nevím, kde to být sem. No, tak dám tohle. Tam je ještě za linku. Pojďme do Springfieldu. Tak. Tam je linka 100, ale to nás nezajímá. My zastavujeme tady. Tak, jedeme dál. Tak, teď mám jet kam. Tam jedu všechny lidi. Tam asi jedu. Jo, tam. Tady zastavujem. Pravdu jak v realitě.
Jedeme. Kámo, teď absolutně kámo, ať už je třeba tak, co se stalo? Tak, zavřem to dveře, koukám, že nikdo nevystoupil, teď jsme na konečné, ale ještě ne na konci videa. Pojedeme to totiž ještě zpět. Tak, jedeme. Jo, tohle musím brát, ale tady no. Teď mě to chýbá. Moc mi to teda nezabrzdilo. Ježiši. No, tak. Jedeme. Doufám, že aspoň vy něco vidíte, když já nic. Kámo, teď nejde vidět jakože nic. No, aspoň něco. I když, jak se říká, radši něco než nic. Nevím, proč běží tak, ale já to nechám, já se nastoupit. Skvělá. Jedu. Už sedí. A jdeme. Koukám, že tramvaje už se hezky uvolnily. Ježiš. A vypadá to, že to nebude konečná. Tak, jedeme. Teď máme hezký kopeček dolů. Já to vidím nějaké rozmazané. Kdo to taky vidí rozmazaně? Ježiši, tady nejde nic vidět. O můj bože. Můj bože, co se stalo?
jo, lidi, to bude už z tohohle videa všechno a čau.